Přežívají. To já jsem. Nevěřila bys, co jsem dělal a jaký tvory jsem viděl. Tvory? A divokou přírodu? Jo. Rozhodně divokou. Pojď se trochu najíst. Jsi v pořádku, Sarah Jane? Ano. Ten totem v tom muzeu je živý, já jsem to viděla, je to tak. Něco hrozného. Musel být nečinný během tvé první návštěvy muzea. Nyní však kolem totemu vzrůstá energie. Proč? Mám z toho obavu. Mockrát vám za to děkuju. To je Max. Býval to boxer, ale zestárnul. Žije na ulici roky. Ta ženská v kabátě je, myslím, Polka. Přišla se sem vdát. Ale odkopnul ji. A to je Polis Porsche. Pracovala v centru, pořád nám říká, jak tím jezdila. Teď všude tlačí starý nákupní vozík. To ne. Venku nás všichni ignorují. Netuší, jak snadný to je. Všechno se rozpadne a skončíš tady. Stevenova jídelna. S Milodary. Zdar, Max. Co čajový lístky? Dobrý den. To je mystická Max. A tohle můj kámoš Rico. Jestli chceš znát čísla sportky, pomůže ti. Výsměch. Podivné věci jsou ve vzduchu. Třeba ryby. Něco zlého se blíží. Myslíte nočního draka? Jo, drak už se blíží. Vidím ho v lístcích. Lístky to vědí, když si někoho vezme. Ale tohle není drak. Něco jiného. A nechalo to na tobě znamení. Co? Ty a všichni, kdo tě znají, jsou najednou prokletí. Nech toho, Max. Má pravdu. Já jsem prokletý. O čem to mluvíš? Vystavuju tě nebezpečí, Ellie. Chtěla jsi mi pomoct, ale to nejde. Hele, počkej! Rico! Rico, počkej! Nemenuju se Rico! Co? Nemenuješ se Enrico Box? Kdo by to čekal? Vždyť je to fuk. Je to v mým jméně. Měla pravdu. To prokletí? Koukni na mě. Vítej v klubu. Pozor! Dávej bacha! Vidíš? Nejsi prokletej. Nosíš mi štěstí. Nebudeš nemocná? Je mi fajn. Co jsme odjeli z krámu, neřekla si slovo. Rany, tak co se děje?